Takže, jak se jmenuješ? A příjmením? Já už myslím, že to už nevím. Takže Adriana Toušková hledá tatínka nebo maminku? Maminku, ano. Ta by snad někde chlastá Ostravar, ale jestli tady náhodou je a chlastá ho tady nahoře, prosím vás. Adriánka hrozně plakala. Takže hledáme maminku Adriány, to už nevím, Touškové. A potom tatínka teda, že? Já jsem Kuba Jiráček. Kuba Jiráček. Takže Kuba Jiráček se nám taky ztratil. Teď se ztratil tatínkovi, tam ten Ostravar to bude pravděpodobnější. Ale je možné, že je právě s tatínkem někde. Jo? Jste říkali, že jsou kamarádi, možná, že jsou taky kamarádi. Ale nevím, jestli to ví ta druhá maminka, ten druhý tatínek. Takže, jestli tady jsou někde rodiče těchto dvou capartů, normálně bych očekával, že už se někdo přihlásí, ale... Jo, tady? Ne, to byl jenom for, jo. Takže, nevadí, tak budete spát dneska s ve stanu? Adriánka ještě nechce. Vidíte, kolik je tady ztracených dětí? Dopředu, nikdo nebrečí. Nebojte, oni se najdou, ty rodiče. Takže Toušková, do prdele. Kde jsi, dcera je ve stresu. Já jsem zapomněl ještě, jak je ten tatínek? Tatínek je Lukáš? No vidíš, už vím, jak se jmenuje. A Lukáš, jak je příjmení tatínek? Jako ty, jak si ty příjmení? Jo, Jakubí, ano, Jiráček. Takže Lukáš Jiráček, prosím vás. Furt nic, jo? A Toušková, že? A neboj, oni nikam netohou, když tak, ono to nebude tak dlouho trvat. To tak prostě je. To oni se vrátí, nebojte se děti. Toušková a Jiráček, ta dvojice mě opravdu ale začíná zajímat. Toušková, Jiráček, Toušková, Jiráček, Toušková, Jiráček, Toušková, Jiráček, Toušková, Jiráček, Toušková, Jiráček. To na mě pravda. Tak tady se mnou zůstanete, sednete si tady se mnou, jo, tady s váma zůstanu, nebojte se, oni přijdou, jo. My jsme udělali takové trička pro děti, že se jim tam napíše telefonní číslo a teď vidím, že jsme to měli dělat pro rodiče spíš. Tak pojďte si, Toušková, Jiráček, pojďte si sednout. Tak tady si sedněte. Jsou to krásné děti, no, kdybyste zůstali, já už mám 2, 3, ale ještě další 2 by mi nevadily. Tak si tady sedněte, aspoň uvidíte, jak to tady funguje na pódiu. Toušková, Jiráček, vy na tu Plzeň nezapomenete, to vám říkám. Prosím vás, až budete psát na Facebook, jo? Jako třeba bylo to dobrý, nebo nic moc, nebo tak napište heslo Toušková, Jiráček. No nic, tak prostě u nás mají úplně na párku. Jiráček s Touškovou. Jako občas se ztratilo nějaké dítě, ale nikdy to těm rodičům netrvalo tak dlouho. My se asi dlouho neviděli. Takže my si je tady zatím necháme. Jo? A kdybyste někde potkali nebo tak Toušková a Jiráček pošlete je sem. A mezi tím se za náma... A děti, vy máte rodiče? Vy tady tyhle ty? Vy máte. Ty jsi ztracený, jo? Ale ty jsi Marek ztracený, ty vole. Ale malej. Takže teďka bude následovat chvíli pauza, bude se chystat Mňága až Ďorb.